A já jsem Maki a vítejte se dalšího videa s Vendou. Čus. A v Robloxu samozřejmě. To by jeden neřek. Já si teďka říkala, tyjo, teďka jsem to řekla jinak než obvykle. Trochu mě to zmátlo, přiznám se. Jinak máme tady zábavný park, je to vlastně Disneyland, akorát se to jmenuje jinak. Vendo, řekni si svoji verzi. Máš to před náma. Jo. Dimeček Kingdom je název vlastně hry, takže popřípadě pokud byste si to chtěli zahrát. Je to vlastně prej přesná kopie, v podstatě skoro jako Disneyland. No, skoro přesná kopie, no. Co je ve Francii. Ano, v Paříži. Dobrý. Teďka jsem si říkala, jestli to, nechtěla jsem říct Paříž, protože vím, že jsme jeli jakoby kousek někam úplně do háje, jo. No to je kousek od Paříže, no. Takže jsem nechtěla říkat Paříž, takže jsem řekla radši Francie, ale dobrý. Hele, já doma koukám, no. Ty asi doma, čím víc jako projedeš těch atrakcí, tak no. Získáš coinu a pak si můžeš koupit tady různý třeba čapky, jako v té hře jenom, no, na sebe. Tak to je celkem hustý. To je docela dobrý, že potom si můžeš kupovat taky různý blbosti. Ano, ano. Okay. Jinak, no. Venda si vybrala tuhletu minihru skrz to, abych opět říkala své historky. Ano, Maki může říkat své historky z toho, jak jsme byli v Disneylandu. Jak je to dlouho? Docela dost už, co? Má 4 roky zpátky. 4 roky už to jsou. To je v hajzlu, měli bychom se tam znova podívat už. 4 roky? Jo, jsou to 4 roky. Opravdu? Jo. Jo, dobře. Jsou to 4 roky, není to už náhodou 5? Ne, to spolu ani nejsme 5 let. No to je jedno. To je jedno. Taky to Maki, no ti Maki no, je to šrotovalo. Já bych řekla, že už to je 5. léto, protože teďka máme spolu 5. léto. No to jo, ale no. Jsou to jakoby 4 roky, ale před... No to je jedno. To je Maki, jedno. Prostě pojď za mnou, pojď. Dobře. Jestli si pamatuješ, a podle si myslím, že si to asi nepamatuješ, ale když přesně v té Francii jsme šli doprava, tak tam byl takovejhle Spaceland, jo. Takový jako... To si pamatuju, nejdřív jsme na to vůbec nečekali žádnou frontu a pak když jsme tam chtěli jít po druhý, tak už tam byla fronta jako... No jasně, chápu tě. Až někam. Jinak, máme tady teda možnost jít na atrakci, která se jmenuje Guardians of the Galaxy. A tam byla strašně dobrá atrakce, protože vás to nejdřív jakože vyvezlo nahoru a pak vás to pustilo pozadu, to si pamatuju. A bylo to ve tmě. Nechci mi říkat, ale Guardians of the Galaxy jsme tam neměli, o to jsem protože nemluvila, tam jsem byla Star Wars, tam. Víš? Já jsem mluvila o tom. No to zrovna do toho půjde, myslím, víš? No, dobře. Dobře, tak jdem dovnitř, ale prosím tě. Jdem dovnitř. Okay. A vím, že to bylo se Star Wars tématikou tam. No, jo? Byli jsme ve tmě. Ježišmarja. Ježiš, ono to chodí za nás. No, jak jsme zpomalený, tak máme, že jo, ten... Ježiš, máte šílený. A mě vidět, co je vtipný lidi. My jsme před tím natáčením ještě dokoukali Strážci Galaxie 2. A co je na tom vtipný, jo? No, že zrovna jsme to dokoukali a náhodou je tady atrakce s tím, ne? Jaha, to je s tím atrakce? Teď jsem to říkal. Makina zas poslouchá zadkem, okay. Ne? Asi jo. Bože. Asi jo. Jinak péčkem si potom můžeš dát ten... Jo, první pohled. No, ale nevím, jestli si to teda budu dávat, protože mám tady teďko... To je takový jako divný, že to máš jen na chvilku. Jo, ale to je pravda, taky jsem si to všimla. Jinak tyhle ty uličky vždycky bylo super chodit. Když tam nebyly lidi, samozřejmě, že jo. Pak když už tam byly lidi, tak už to bylo takové nesympatické. Jo, no. Jinak, nevím, jestli to teda bude čekat přesně na 5 lidí, nebo na 4, ale za chvilku by se nám snad měly otevřít dveře, až asi dojede ta atrakce před náma, no. Okej, tak to si asi chvilku počkáme teda. A klasika. Uvidíme. A, tak ne? Ne. Hustý. Tady už můžeme chodit, ano. Je, jo, nás to někam teď menší odveze. Menší dotaz, je tady ten výtah, nebo není? Já nevím, já jsem to nehrál. To je špatný. Musím to právě zkoušet, takže já myslím, že na 100% někam pojedeme jako výtahem. To určitě. Jo, to jsem nemyslela, ale ok. Kdo to je? Nebo takový to přesně, jdete na horskou dráhu a ještě vám tam něco kecají. No, to je občas takový spíš otravný, no. No, takový to, vy se těšíte na tu... Neříkám, když jdete nějakou tou uličkou a jsou tam přesně jako byly tady vlastně nějaký ty kulisy a tak, to neříkám, to je jako fajn, ale když ti tam někdo blekotá, tak to a ještě tě k tomu fakt... ve francouzštině, viď? No, to tě fakt nezajímá. Hele, roket! A jo! Mýval. Mýval, ne, mýval to není, je to něco jiného, ale už si to nepamatuju, co to bylo. Nevím. Byl to strašně divný název. Ale vy to určitě víte. Konečně si to něco dokecal a my můžeme teda jít dál. Jo!
OK, zase jdeme teda spolu, jo? Ano, ano. Teda mě je to takový divný, že vlastně tam byl ticho, když on mluvil, a teďka najednou zase strašně nahlas hudba. To je takový nesympatický, ale co se dá dělat? Asi tak. A teďka jako budeme čekat 60 sekund? Jo, asi nejspíš minutu, vypadá to na to? OK, tak si počkáme. Ha, 7, 6, 5, 4 a 3, 2, 1 a konečně teda konečně? Pojedeme. Takže doufám, že to čekání se vyplatilo a bude to stát za to, protože co si budeme, to čekání je fakt utrpení. To teda, dost prosím. Reálné. Hele, už se to otvírá ale před náma. Ty dveře se tam otevřely. Jo, vpravo, že? Jo. Tak už můžem? Týpku, pustíš nás, prosím? Možná tohle je víc utrpenější než v realitě, protože... Proč se to zase zavírá? Já nevím! Protože tam fakt něco dostanete cool. Tady čekáte 3 zadky sekund a furt nic. Ha? Že by? Konečně, prosím, ano. Tak jo, kamže si sedneme, jen vedle tebe. Dobře. Čau. A proč mi to přijde jako ten výtek, co jsem předtím chtěla? Hele, vůbec nevím. Dáme si POV teda. Dal jsem si teda, jo, teď už můžeš teda z první osoby koukat. Okej, necháváme teda první osobu a uvidíme teda, co to bude. Myslela jsem si, že to bude horská dráha, ale zatím to vypadalo jak výtah. Ale očividně to horská dráha je, akorát... Těžko říct, já jsem si jaký myslel, že to bude horská dráha, no. A nebo taky není, že jo, to uvidíme teďka. Co se děje? Černo? Nevím, co se to za náma... Oh, my jdeme nahoru! Jo, tak to je taky něco pro mě, jako byl ten, house, víš co, ten hotel. No jasný, vím. Ježišmarja. To bylo hororový, jo, o čem teďka jako Venda mluví. Tak jo. To byl hororový hotel a vlastně jste tam jako ve výtahu a jezdíte nahoru a dolů a vždycky se vám otevřou nějaký právě dveře a vidíte tam něco, jako je tady, očividně tady teda bojujou proti nějaký příšeře, předtím to bylo teda víc zážitější. Bylo to naživo, ale co mi bylo také nesympatický, tak bylo, když jste jeli dolů, komu se dělá špatně, když jede výtahem dolů, ale je to taky jako to prudší, teda teďka už jste mohli dělat, dřív to bylo prudší, jakoby ten pád dolů, tak přesně tady je to takový nahoru dolů, takže vám jde furt žaludek nahoru a dolů, takže to je možná pro některý jako špatný. Prej lukmat, maky neřvi tolik plus. Kežby. Myslím si, že možná na tomhle tam Venda křičel. Ne, ne. U některých většinou atrakcích Venda křičí, já se směju, protože se směju jemu. A většinou mi nejde křičet, ale smát se, takže nevím, kdo to má, ale pokud někdo to má stejně jako já, že nekřičí, ale směje se, tak vítej na palubě. Hrozný, ale... že tak tady mě práskáš. Tak někdo to musí říct, že jo? Ne. Ale svým způsobem máme tady teda nějaký jakoby příběh, že oni bojovali, že jo, teďka teda někoho dopadli. Jo. A ještě nám tady co tancuje. Jo, takže teďko je v podstatě konec, thanks for visiting, už tam bylo okay. Napsáno. Na to, jak jsme dlouho čekali, tak bych čekala, že to bude jako něco lepšího, co si budem, nebudu lhát, ale tak jako, taky okay. Se ti přiznám, no. Stačí to. Tak jo, můžem dát, jo, tak nic, já jsem chtěl tam dát vedle Return to Park, ono nás to automaticky portlo. Automaticky hodí na tom, takže my se zkusíme připravit někam jinam. Docela zajímavý. A uvidíme, co... Dobrý. Jinak teďko nevím, jak to teda funguje s těma penězmama, protože jsem očekával... Nic jo, já vím, ty máš... Questy. Questy, divný. Jinak, hele, nechceš teda jít na tu atrakci tady teda? No, mohla tohleto. Bychom. Protože to má být právě horská draha, já jsem očekával, že to je právě ono, víš. Vlastně poprvé, když tam vejdete, tak tam bylo něco právě s tou vodou a tak, nebo byla tam všude voda, byla tam nějaká jako ponorka, která byla nebyla ponořená, ale byla vykukovala jakoby v podstatě. Můžeš mi taky říct, proč se tady někdo, kdo tady na té minihře je, proč se tady někdo jmenuje Poop a Poop 2? No, tak stává se. Co to je za jméno? Jdeme dopředu? Jo, proč ne? Teda teďka... Hodím, sedni. Do prčic. Maky. Dobrý. Sednu, sedím. Akorát teda ti řeknu, co stihla. To bylo fakt akorát, protože se nám přesně zavřely ty dveře. Jo, co mi vždycky třeba vadilo, naštěstí u nás se to teda nestalo. A pohled z první osoby. Ano, pohled z první osoby, takže...
vám někdo vlezl vlastně dopředu a vy tam máte vlastně partnera, s kterým jdete a prostě, ne, běž si někam jinam. Nasi. Já tady budu. Tak takový to, proč tam chodí sakra v jednom člověku. Jo no, jinak to by mělo být teda fakt jako podle mě něco prostě podobného. Space, no. To, co jsme měli my, no. Jo, asi jo. Vidíš, to je ono, jak takhle jsme možná tam byli. Jo, tohle tam bylo něco podobného. Wow, okej, okay. To vypadá hodně zajímavé, jak to takhle svítí. Tyhle ty horský dráhy ve tmě, už jsem to říkala v pár videí, jako jsou skvělý. Myslím si, že i v realitě jsou skvělý, ale úplný prd vidíte. Takže je příjemný, jak vás to obývá, jo. Ale že uvidíte sem tam něco, jako například teď, ale v podstatě vlastně nevidíte nic, tak jako good, ale mohlo by to být lepší. A sorry, kdyby tohoto bylo udělaný, že máš kolem sebe takhle ty galaxie, tak to by bylo hustý. Jo, hustý. To určitě. Wow. Ale bohužel si vím, že tady to máš jako udělanou jako páru nebo něco takového, což jasně. Tam v páře můžeš dělat jenom nějaký třeba lasery nebo tak. To je pravda. Takže, ale to tam právě bylo, jako co si tak vzpomínám. Ale i tak, myslím si, že good, sem tam vidíte, přesně tady byla vidět i ta jiná jako horská dráha, co už, po který jsme jakoby my jeli, jakoby ta trať. To jako je good, ale vždycky jsem se bála, třeba jednou, netrefí mi to hlavu, já vím, no, jako, to je já jsem malá, ale prostě jedete rychle, tak vám to přijde, že to je strašně blízko u vás, nebo nad hlavama a vždycky jsem se bála, že mi to prostě ufikne tu hlavu. Jo, to je pravda. Nebo třeba když máš jako, když chceš dát nahoru ruce, takže se bojíš, aby tě to ty ruce prostě nevzalo. Ale umíte si představit, teďka je to nechutná představa, takže tohle ještě jak přeskočte. Že takhle máte nahoře ty ruce a nedou vám to udělá fik a vy máte prostě hozenou dozadu. Tady vám takhle kouká ta kost a jo, je to nechutný, já vím. Jo, je. Ale musíte brát všechny... spektra, Maki. Co se mohly stát. O, tohle bude asi, řekla bych, něco strašně rychlýho. No. 4, 3, 2, 1, pozor. OK, jedem. OK, v realitě by to bylo asi hodně rychlý, ale tady jako to je furt v pohodě, jako lážo, plážo, nebo je to rychlý, ale ne v takový míře, chápáme se. Lážo, plážo. Lážo, plážo, brouzdelí, ště. A tak no. Ště hustý, ta galaxie, co jako vypadá to moc hezky. Ale myslím si, že třeba jednou do budoucna, až vy třeba budete velcí, tak už to třeba bude. Dostupný. Ano. I ve vašich domova. No to asi ne, ale jakože už to třeba něco takového je. Ve VR-ku třeba ty horské dráhy jsou fakt nechutný, mi přijdou. A navíc, jakoby, jak je to rychlý, tak ani se to nestíhá načítat v tak dobrý kvalitě. To kdo jste to teda zkoušel? My jsme to zkoušeli. My jsme to zkoušeli a jak prostě je to rychlý, tak se to nestíhá načítat. Dobře, tak to máme za sebou další atrakci. Máme další, tak jdeme dál. Myslím, že se hrozně vždycky líbí, jak se načítá. Kde nás to spamnulo? Nevím. Jo, tady kousek od toho, jasně. Jo. Tady jdem doleva. Jo. Vlastně můžeš jdeme i nahoře, máš jako napsanou mapu, ale ta bohužel ta mapa nefunguje, já už jsem to zkoušel. Místo té mapy, tam jsou jenom ty atrakce, jako které můžeš navštívit. Adventureland. Adventureland, tam si pamatuju, že jsme taky byli v Disneylandu a tam byl takový ten, taková ta mašinka, jestli si pamatuješ. Jo, to zrovna trošku pršelo, si vzpomínám a fotku máme hroznou. Trošku? Trošku také o víc, ale jako až tak vás to jako nezasáhlo, jak to bylo v té rychlosti, to, ale bylo to jako že good. Jo, Splash až Mountain. Na to čekání, to bylo jako takový, a to se vám tam nemůžem? Tam nemůžem, očividně, Venoušku. Počkej, tak to musíme najít možná někudy jinudy. Ale tohleto lidi, nevím, kdo jste byl v Legolandu, tady v Německu. Já si říkám, tak tohle je dost podobný, jo. Tohleto, vlastně hned úplně skoro na začátku máte takovouhle vodní skluzávku na takovém tom raftu. Takže to mi dost připomíná Legoland. Dobře, Maki, asi půjdeme tady takhle tudy, protože půjdeme nevím, dál. Jak se dostat tady na tohleto teda. Já, jestli si pamatuju dobře, tak my jsme tímhletím hradem, co máte vlastně na začátku, tak jsme jenom takhle prošli a šli dál. Nás ten hrad moc jako neuchvátil. Ne, že on neuchvátil, tam je hezký. Nic nebylo. Jo, nevím, asi ne. Jako je hezký, krásný, neříkám, ale zrovna na hrady princezny nejsme, takže to bylo spíš, jdeme na atrakce. Jedeme na horskou dráhu. Asi tak, no. Kurňa, kde jsou ty atrakce? Já to nemůžu najít. Ale tam něco je. Tam jsme byli? Tam jsme právě byli. Aha. Už. A já kouknu na mapu a je tady nějaká právě atrakce, že Seven Dwarfs
Mine Train, jo, to je ten vláček, ale nemůžu to najít za boha. Frozen, no tak to asi ne. Hele, tady někam může mít. Jo, Seven Dwarfs, to je ono. Aha, tak to jsme měli takhle jít k tomu, jo. Sakra, já jsem někam se spawnula. Jo, já jdu taky k tobě. Ano, ano. Jo, to bude ono jo, asi. Jo, krása. To bude právě nějaký ten vláček, nejspíš. Asi tenhle ten asi jo, podzemí, protože možná to bylo jako doly nebo něco takového. Nechci říkat já teda, ale jsem trošku bugnutej. A tak trošku popojdí, to nejde? Ne. Tak půjdem bez Vendy. Ne, já dám return to park a v rychlosti se... Jo, mě už jsem ale přijel ten vláček. Já než tam dojdu, ne, tak to... Ne, teďka odjíždí, pardon, odjíždí. Takže to stihneš. Tak ne, přijíždí další. Na mě to hodilo do menu úplně totálně, že... Tak já počkám, já zkusím tam nejít, jo? Dobře. A uvidíme. Maki, krása, jsme tu a dopředu. Ano. Tak jdem o něco... Aha, to je po jednom. Tak jo, počkej. Kurňářcí... Ne, tak zůstaň tam. Aha, jo, okay. Good. Jsme za Vendou nebo před Vendou. Můžeš si udělat fotku? Moc to odtáhnout nemůžu. Tak... Spíš ty nevím. Udělej. Už mám fotku. Dobře, super. Nemám. Jeden, Maki, pojď. Dávám si pohled z první osoby, jak jedu za tebou. Ano, já už mám teda taky, dávám si taky první pohled ty krásu, osoby. Třeba tady škoda, že není nějaká hudba nebo tak. To je pravda. Ale samozřejmě, je to, řekla bych, že dost podobný, teďka jak to tam bylo vidět kousek takhle zleva. Tak krása. Uvidíme, kam se dostaneme teďka. Jo, teďka si říkám, jako abych viděla dál, tak jako si nedám tu první osobu. Ale ta první osoba k tomu prostě patří. On to má být jakože důlní vozík tohle, ne? No jasný. Dustý. Jedem. Jo, jo, good, good. Hele, tady krásná voda, to by vás asi takhle jako osvěžilo trošku. Ošplouchlo. Ošplouchlo, ano. A pak úplně zlitým. Jo, teď je hudba. To jsou trpaslíci. Trpaslíci, tady chrápe jeden. Tady máme, to je šmudla nějaký, přece, no, tamten. No vůbec, nevím. Nevím, jak se všichni jmenujou. No. Ale jo, jsou to oni, 7 trpaslíků. Přesně, ty kreslený jsou to oni. A i TNTčko tady máš. Koukám, že mají dynamit. Tady dokonce máš i nějakou pavučinu. Velmi zajímavé. Tyjo, kam až se dostaneme, tyjo. Tohle je hodně dobrý. Asi mě by se strašně líbil ten smrad v tom podzemí. Já úplně zbožňuju třeba vůni sklepů. Vím, že jsem to už někdy říkala, Venda o tom taky ví. Řekla jsem to už, myslím, že nevím, třeba ve videu nebo na streamu, tak jsem říkala, že strašně mám ráda vůni sklepů. Nevím, prostě já z toho vždycky cítím brambory nebo prostě něco takového hlínu. A jak je tam ta vlhkost, takže tak no. Ale takový ty starý sklepy, jo, ne ty, co jsou už jako udělaný jako do místnosti, jako kdybyste se tam mohli jakoby bydlet, spát a tak. To ne, takový ty starý. Bože. Ale jo, tahle ta atrakce by se mi líbila. Možná by se mi asi líbila trošku jako delší, kdyby byla, ale tak nevadí, v rámci možností asi dobrý. Já si taky myslím. Asi tak, no. No nic, já bych to tady asi ukončila, jsem na začátku, Vendo. Jo, mě to zase spavnulo na main park. Nebo ano, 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 já jsem tady teda taky, tady na začátku vám vždycky chodí takový ty velcí panduláci, co jsou jakoby převlečení do těch skinů toho Disneylandu. Takže tady nějaká, jsem. Ten Mickey Mouse a tak, no, nevím, já na to nejsem, nikdy jsem na to nekoukala, takže ani mi to nepřijde moc hezký, ale okej. Okay. No nic, já doufám, že se na to líbila aspoň nějaká historka, čekala jsem toho víc jako historika, tak, ale trošku jsem praskla na zase něco nového, doufám, že se vám to líbí. A my se vidíme do určitě breaka, takže se mějte krásně a čus. Čus.